Lunatic způsobili regulérní mány, která byla v našich podmínkách srovnatelná s Beatlemanií v 60. letech. Jméno? Martin Kocián. Koníčky a záliby? Tak já jsem vždycky chtěl mít gang. Je nepravděpodobné, aby se tito 4 setkali na jednom místě. A kdo z vás ví, kdo je ten čistý, může vyhrát Bludišťáka. Později začíná Česká televize vysílat pořad Medúza. Ten den jsem založil klučičí kapelu. Ale tohle je náš první videoklip. Jediným zdrojem informací o hudbě je tou dobou nově vzniklý časopis Bravo! Takže já píšu asi za všechny lunetačky a štvu nás všichni, co na Lunatic nadávají. My jsme třeba vystupovali v pořadech jako Caruso Show, Rozjezdy pro hvězdy, Doremi, Kufr, Rande, Babeta, Eldorado, Hogofogo. Tak to byly 90. Až napíšem tu dvojku, těch nul bude zpočátku hodně, ale časem budou ubejvat. A to je dobře. Jen lásky víc. Vítejte v roce 2000.